Zhoršení ekologie, změna obvyklého životního rytmu, neustálé stresy vedou ke změnám uvnitř organismu. Ale na pomoc k vám přichází lék vytvořený v samotné přírodě. Bylinné směsi Leros s více než 50-letou tradicí se skládají z prvotřídních surovin a efektivně přispívají k léčení a prevenci nejrůznějších onemocnění. Byliny nazbírané na horských loukách se zpracovávají v moderním zařízení a odpovídají vysokým evropským standardům. Léčebné směsi Leros. Příroda sama pečuje o vaše zdraví.